Ahoj, opět jsem vlásí, doktor Rozec s dílem z hry Prison Architect a z nového dílosí Going Green. Stále jdeme do zelena, spíš do oranžova, protože máme oranžové uniformy a tady v našem krásném malém ekologickém, zatím ne příliš ekologickém, ale do budoucna možná trošku ekologickém vězení se toho změnilo docela dost. To je naposledy o toho, co tady dělá ten Giant. To je hrozný feťák mimochodem to on Smažka potřebuje na, malko, na, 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 malou, na velkou, bere drogy a nemám žádného bachaře, který by ho... OK. Já potřebuji nového bachaře. OK. OK. Tak, otáň Já najímám furt bachaře a furt nemám. Z mnohé se to změnilo. Mnohé se to zmínilo, jak můžete vidět, takže jsme se rozšířili, ale pojďme si to představit v rychlosti, řekněme, trochu po pořádku. Cely. Cely jsou nově tady zřízeny tak, mají svoji vlastní sprchu, protože to je jedna z věcí, které můžete ve vězení takhle, nebo v těch, na těch celách, řekněme, upravit, opravit, zlepšit a zpříjemnit tak pobyt těm vězňům, že jo? protože chcete zpříjemňovat vrahům a násilníkům pobyt za mřížemi, tak jim zpříjemnit takhle ten jejich pobyt. Což jsem zjistil, že se dá tady, myslím, že někde v logistice stav cel, když na to... Ne, to není ono. Kde to bylo? Ne, na to nebyla logistika ani, možná to bylo neprohledávání, to nebylo. Logistika to musela být. Kvalita místností a když na to najdete, tak uvidíte, co se tady děje vlastně. Je to trošku bordel do začátku, ale zásadní informace jsou ty čísla a pak ten obrovský seznam věcí. Tak to číslo vlevo znázorňuje nárok toho člověka, pokud se nepletu. Ano, Tady dole úplně je to napsáno. Osoba má nárok 0. Osoba má nárok 0. Osoba má nárok 11. Takže tyhle, tyhle čísla, to jsou vlevo znázorní nárok a vpravo to znázorňuje, jaký stupeň tam je. To znamená, tato, tato osoba chce celou stupni číslo osob, a my máme stupni číslo jedna. Proč máme jedna? Protože plus jedna máme za velikost, která je nejméně 6 metrů čtverečních, což je 3 x 2 políčka. A máme plus jedna taky to, že tam má sprchovou hlavici vlastní. Ovšem minus jedna máme za to, že tam nemá okénko. Nemá okénko chudák, takže to je minus jedna. Tady tenhle obrovský nárok taky šílený. Tady, prosím, pěkně má malý nárok, možná mu tam nějaké okénko přidáme. A ono by mělo být ven to okénko, že? Hmm. Ja, pa, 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 A oni tam chtějí pak takové věci, jako jednak to můžete ovlivnit velikostí té celé, můžeme jí zvětšit že ho, na 3 x což jako pak nevím, jak bych tady dělal, ale dobře. Nebo třeba i 16, takže 4x4 celů, jako velkou celu mít. To by jako teoreticky taky šlo, já nevím, kolik je vůbec velikost tohohle tady. Jak je to velký? Počkej, můžu to takhle, takhle, kolik to má? 11, to mi toho moc, 10, to mi toho moc neřeklo. Uh, nepočkej, řeklo v podstatě, že jo, protože já bych mohl udělat, nevím, že to jsou tři políčka, abych bych musel udělat 4. Takže to se udělat ještě tuhle zeď tady sbořit a tady postavit až zeď. Jo, tady postavit takhle zeď. A pak jsme, to bychom měli 1, 2, 3, 4 políčka, a pak 1, 2, 3, 4 políčka, a pak by byla zeď tady, a pak by byla zeď tady. A měli bychom dvě velké cely a jednu malou celou. Tak to jako úplně nevím. Jo, ale to je jeden z těch, jedna, jedna z těch věcí, který můžete vlastně ovlivnit. Takhle. Ale to spíš chce asi do začátku a postupně pak dostavit další křídla, které budou mít větší cely a líp tak, líp tak budete splňovat ty nároky těch vězňů. No tak to je jedna věc. Velikost. Druhá věc je že tam chtějí třeba venkovní okno, e, velký okno, že tam chtějí psací stůl, že tam chtějí televizi, velkou televizi, rádio, kýhovnu, židle, dřevěnou židli, křeslo kožený, chtějí mít ptáčka malýho, jako mazlíčka domácího, chtějí mít měkký poštář, chtějí, chtějí, mít uvladlo, zrcadlo, chtějí mít plátno a barvy, chtějí mít boxovací pytel nebo pohodlnou postel, chtějí mít e, pěnovou matraci a nebo pěnová matrace, jo, to je, to je špatný, to nechtějí, minus jedna, ok a stará taky je minus jedna. takže to jsou taky ty věci, jako které tady můžete ovlivnit a jim vlastně zpříjemnit ten pobyt, protože to je něco, co se jim nelíbí. My jsme teďka prohledali kompletně všechny cely. Všechno jsme prohledali, jak vězně, tak cely všechno, protože spoustu kontrabandů jsme tady různě nacházeli a bylo tady, takže to bylo docela nebezpečné. Prodloužili jsme, nebo to už možná bylo na videu, asi jo, prodloužili jsme tohle, někdo mi radil sem dát tenhle ten servírovací stůl do té místnosti, do té klubovny, ale neviděl jsem teda zatím vůbec nikoho, kdo by ho jako použil. Jako vůbec ho nikdo zatím nepoužil. Takže nevím, jestli to jako funguje nebo jaký to má smysl. Prostě tam nefunkční. Nic, nic to nedělá. Nevím. Dále máme samotky jsme dobudovali. Tady furt teda zbývá ta jedna kamera. Nevím, proč... nechám ji tam. Proč ne? Takže máme čtyři samotky teďka a docela, docela, jako využíváme, protože tu máme pár recidivistů, jako tady Anzolín, ten furt má nějaký problém, Davies taky, to jsou největší problémy tady. Uh, Velše jsem tam párkrát viděl, Harforda, uh, a jinak, jinak uh, Giant, to je Feťák, možná Marply nebo bazby. Hmm. Tady máme naše centrum za bezpečnosti. Máme tu sledování kamer a máme tu taky systém pro ovládání dveří. Máme automatické dveře, respektive dveře na dálkové ovládání, to je super. Nově jsme, nově jsme přibrali do našeho týmu psychologa, který nám předává podrobné zprávy o stavu vězňů, na to se podíváme. Co tady máme dál? Co tady máme dál? Jo, do sprchy jsme odstranili, protože nebyly potřeba, že jo, teďka vzhledem k tomu, že Uh, tady nemám světlo? No, tady není světlo, že jo? OK. Uh, že vzhledem k tomu, že um, ty sprchy byly k ničemu, už, protože každý má sprchu u sebe, tak jsem to zrušil a byla, byla možnost z toho buď to udělat uh, buď to udělat kaply, ale to bych musel ještě trošku prodlužovat, anebo obchod, protože spousta vězňů měla, to toužila po luxusním zboží, který získáme z obchodu. Takže jsme s toho udělali obchod a pracují tam, myslím, že tam pracují vězni. Pracují tam vězni. Tak, co jsme dále udělali, co je velmi důležité, tak je prádelna, protože to oni začali mít problém s tím, že nemáme prádlo, že nemají čisté oblečení a takhle, takže tady nám dělají čisté oblečení, ale tam myslím, že pracují normálně, Jo, e, tam pracují normálně zaměstnanci, uklízeči, takže tam nepracují vězni, což furt nechápu, jak se jim teda dostává toho kontrabandu z toho... No, furt tady jsou vysoké levly kontrabandu v vězení. Hmm. Možná by to chtělo oplotit nějak, protože oni dost často e, dost často to házejí přes ploty různě, to jsme viděli už v jednom v tom, v tom minulém vězení, nám to tam házeli přes plot i zahradník, možná jim to hází, hodím hrábě, no, takže to je jedna věc, to máme tady a druhá věc je tohle, máme učebnu, takže učíme lidi, protože já jsem chtěl, hlavně co, proč to hraju, je kvůli tomu novýmu DLCčku, já jako prison architekta moc nehraju, není to úplně můj, není to úplně moje hra, ne, než by byla špatná, ona je skvělá, ale je to strašně moc, je tam toho mrtě a je to složitý a učit se to všechno, když, s tím, když to jako nehrajete průběžně, jak se to vylepšovalo a měnilo, tak je to takový obtížný, pak u toho strávíte desítky hodin a musíte si to učit. Ale mm, to DLC vypadalo docela zajímavě. Uh, možnost jako pěstování a nějakých alternativních zdrojů energie, i když jako nevím, alternativní zdroje energie, jako úplně smysl ve vězení, jako může si na sebe asi vydělat to vězení, že jo? ve smyslu, že prodává pak elektřinu nadbytečnou nebo nemusí kupovat, nemusí platit za elektřinu, tak to, to dává smysl asi ve výsledku. To pěstování rozhodně dává trošku smysl větší, s tím, že my jsme tady udělali zatím ten sad na ovocní stromy a máme tu menší takovou zahrádku, pěstujeme tam, protože jsem vzal vzal sem, jak se to jmenuje, Vzal jsem základní farmaření uh, grant a ten mi určuje, že musíme najmout farmáře, což máme. Musíme postavit tuhle zahrádku, což máme. Většinou je to nějaký takovýhle prostor. Oplocený to být nemusí, může to být za Já mi se líbí ten plot tam jako, že to je tak jako venku tak nějak. Vy tady máte spousta možných plotů. Vy tady máte uh, ty laťkové ploty, ale to mi přijde zase trošku jako <kým> ten vězení to přeskočí, jo. Ještě jsem chtěl teda upřímně tam dát ten, to můžu. To by se dalo, tady. Ostan drát se dá dát na to. To by bylo super, ale je pěkně drahý. 200 dolarů za jeden, jedno políčko, jako. To je masakr. To asi nedáme. To hele, probudili se? Jo, vypadá to, že jo. Stávačka, sprcha. Výborně, pár lidí se mi tu nesprchuje, jako Davies tady, to je, je smradioch. Prostě odbítáš hygienu, to je, to je sp... To je hrozný, a smrdí pak tady výdelně, to je teď děs. Uh, dobrá, no a takže to jsme postavili teda tuhle zahrádku, tady už máme zase nějakou mrkvičku, tady máme uh, brambory, máme tu mrke, tady máme mrkev, tady máme brambory a máme postavit uh, ten sad, což máme zde, já jsem tady postavil broskvoň, se to jmenuje, myslím, že jo, broskvoň, prostě strom na broskve. A vy tady můžete postavit uh, víc těch stromů. Můžete mít jabloň, můžete mít banánovník, můžete mít broskvoň a pomerančový. Je zajímavé, že ty máte takový si stromy jako z různých podnebních pásů a oblastí a já možná si můžete pěstovat více méně všude, co? Jsme asi v nějakým subtropickým tropickým pásům nebo něco takového. Takže to můžete pěstovat tady. Každá, každý ten strom má nějakou úrodnost, řekněme, tak každým strom je tady třeba 8 pomerančů nebo z těch br broskví, tak broskví tady máme mm, uh, Obvykle to plodí uh, 10 broskví, z čehož každá se dá prodat za 6 dolarů, takže 60 dolarů, uh, to, uh, to máme takhle, no. takže máme 5, takže nějakých 300 dolarů za, za tu za tu sklizení. jako to není moc, no, bude to chtít trošku víc tady udělat, to já jsem to tak jako pro, zkoušku, můžeme to rozšířovat, já jsem si říkal, že bychom mohli tady celý tohle, tady celý tohle jeho západní část toho vězení dát jakože napěstování, že tady můžou být farmy, můžou tady být sady a zahrady a takové věci. Takže to je jedna věc. Druhá věc je tohleto. Tady můžeme mít rajčata, brambory, může tady být zelí, může tady být mrkev, kompost dokonce jako hnojivo. Teda, um, kompostní hnojivo? No, co to je? A ah, máme tady ten crop sprinkler, což je výborná věc, která vám usnadní, to dáme sem a sem, zalévání. On už to tam zasadil, co? Tak. Zalévání. Nemusíte pak zalivatí. Což je super. Tady nevím, jestli to bude potřeba, jestli to bude fungovat. Asi ne. A uh, to, to ušetříte čas vlastně tím. Tu práci. Pak, pak jsou tady ještě takové věci jako automatické. Tady se zase něco děje, co? Už ho zase zmlátili do bezvědomí. OK. Kde jsou? celách, někteří, oké, okay. Některý, ne, nikdo se neučí, pryčic. No a um, pak jsou tady předměty jako docela i zajímavý, jakože automatický sklízení, tady auto, autosight, gather, auto harvester, auto side, což je jako uh, kosa, že automatická, že automatický taky nějaký věci, tady nějaká jako dekorace a tak dále. Super, super, super. Mně ještě chybí pole, protože ještě kromě, kromě zahrady, což máme tady v místnostech, kromě jakože, tady nějaké jako zahrádky a sadu můžeme ještě udělat farming field, prostě pole. A to můžeme postavit, to asi postavíme teďka. No, postavíme. Ono záleží na zaměstnancích. Protože já mám v tom garantu ještě, že mám pět druhů nějaký zeleniny v různých místnostích, to je jedno. Takže mám broskev, mrkev, brambory a to je všechno. Hele, rozvody. Jo, to je toť, toť, vše. Takže máme tři, potřebujeme ještě dva. Tady nám čekají lidi na návštěvu. Proč je vedete tu On to je asi jedno, co? Hm. to je asi jedno. Bazby tady čeká, pustého. Já mám tady tohle z na, Tady na pochůzce. No, dobrá. Stejně mám zase zabranýho joudu. Dobře, ten jeden je permanentně u toho, ten druhý permanentně u toho. A ten je permanentně v tom. Hold, OK. Já budu muset mít dalšího joudu asi. Mimochodem, uh, ty, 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 hey, ty, ty, to jídlo se prodává automaticky, nebo ho musím nějak... Ví to někdo, prosím, pěkně, jestli se musí autom Výnos obchodu včera, příjmy 165, to je možná ono. ono se to, já jsem měl za to, že se musí nějak jako manuálně to prodávat, a ono se to možná nemusí manuálně prodávat, ono se to možná automaticky nějak jako... Uh, to. Co? Možná. Nevím. Heleme se, tady mi spízej vězní. Tak, a vy můžete samozřejmě jako si najmout ty zaměstnance na to, z zahradníky, uh, nebo ty farmáře, to je, blblblbl, kde máme farmáře jsem slepý tady, farmer. A nebo uh, samozřejmě na tom můžete mít vězni, že jo? To je ten smysl, prostě aby vězni tady makali. No, jenže vězni tam nemůžete dát jen tak ledajaký, protože vězni tam musí jako mm, jaksi se naučit požadaváno farm work safety. Takže potřebují mít BOZP v podstatě, bezpečnost nebo ochrana něco zdraví v práci nebo. Prostě musí, musí vědět, co mají, co můžou, co nemůžou dělat. To se musí naučit, proto jsme udělali tu učebnu, aby se mohli učit. A my tady děláme, ano, tady zrovna náš farmář, nevím, jak se jmenuje, farmář Honza, učí bezpečnost práce. Tak, bezpečnost práce se nám učí, My máme programy. My prosím pěkně máme dva vzdělávací programy. Jednak ten základní vzdělávací program, to je taková klasika, to musíte mít, ono jim to trošku jako pomáhá, a zlepšuje jim to náladu, že jako konečně něco, že jako něco umějí a že nejsou úplně hloupí. To je jedna věc a za druhý máme na to grant náprava vzděláním, který začínáme trošku jako plnit. <laughs> to bude těžký. No, protože je dokončeno sedm kurzů, respektive sedm jako účastníků se toho účastnilo a jenom jeden to splnil. Máme hloupý vězně, no, co se dá dělat. A to je to je odpolední, nebo téměř jako podvečerní kurz a pak máme dopolední kurz, polední kurz, který je právě o farmářské pracovní bezpečnosti, nebo bezpečnosti práce farmáře. Takže to je to je tohle toho, no. a na to právě musíme to taky jako není žádná sláva 12 lidí se toho účastnilo a 3 tři to jako dokončili, což je docela tragédie. No. Takže to je velmi špatný. my, tak by to chtělo jako víc lidí, no, ale zájem mají tři, tady má zájem jeden, já nevím, jestli oni ty vězni mají třeba jako opakovaný zájem, jo, když tam máte vězni, kteří, kteří si tím už prošli a nedokončili, jestli mají jako opakovaný zájem o to. Chlo, ty ty mi mohl utíct. On mi mohl normálně utíct, ten trot. A on je strašně cool, koukejte, jak je cool. To nejsou sluneční brýle, to jsou normální. Aha, on jak je tmavší, tak vypadá z dálky, že má sluneční brýle. Hmm. <laughs> tak nic, OK. Hmm. Takže tady pěstujeme, to jsou semínka, oni se nakupují, to, to jídlo oni vám odnáší tady do skladu, pentry, to si musíte postavit, ale ono to tam nebudou odnášet automaticky, oni to tam budou, uh, oni to budou automaticky odnášet tady do kuchyně. Do těch ledniček. A pak vám to zaplní a pak máte smůlu. Vy musíte si to distribuovat tady tady takhle. Takže my vy uděláte klik sem, klik, klik sem a pak můžete dát klik, klik sem. Dá se udělat jako nějak klik ještě někam nám Nedá. Ok. Já myslím jako tady někam ven, abych to prodával. Já furt mám to jako za to že to potřeba nějak manuálně prodávat, jo? přednést na nějaké místo, někde, kde se to bude, kde se to bude, to, kde se to bude cíleně jako odvážet, prodávat a tak dále, ale evidentně asi ne, protože příjmy máme. Um, my máme tady příjmy a výnos obchodu, tak co, s čím jako bychom asi obchodovali. Hele, uh, uh, to jídlo, co vypěstujete, slouží k několika věcem. Za A na to můžete vydělat tím, že budete prodávat přebytek, nevím, jak moc je to výnosný. Za druhý, to jídlo používáte sami k vaření pro vězně a tím ušetříte za nákup jídla. To je za druhý. A za třetí, u, našli jsme hakysák sák zase, za třetí, ty vězni, když budou jíst zdravá jídla, tak dostanou bonus k jako náladě nebo k něčemu takovému, jako že jsou zdraví. Jo? A pak můžou ještě dostat, když jedí úplně komplet z čerstvých potravin uvařený jídlo, tak mají maj jako nějaký ještě extra bonus či co. <kly> Takže to je jako to je docela dobrý takhle. No. To je docela dobrý to mít. Helejte se, pojďme stavět něco. Pojďme udělat, my jsem kecal dost. Pojďme tohle prodloužit. já tady udělám taky jako větší políčko třeba. Co? Můžeme to udělat takhle. Můžeme to udělat třeba takhle, s tím, že. Tak to můžeme nechat takhle. Zatím to uděláme takto. A. Jo, oni to postaví, stavaři. Už na to jdou, oni to můžou obejít, to je v pohodě. Tak další věc, co já bych tady potřeboval postavit, je asi kostel kaple, protože tady se koukneme na vězně, ne tady, ale na potřeby. Tady, tak vidíte, to, to se odemkne, když máte psychologa v kanceláři, tak vidíte, že jejich potřeby, co, co jako chtějí, že? Tady podle toho, jak je to uspokojeno, to je to zelený, střední potřeba je to žlutý, vyšší potřeba je to oranžový, červená to kritický. Takže tady většinou mají jako střední potřebu na malou, na velkou, to řešit nemusíte, to závisí na nich, to prostě jako řešit musíte, když nemáte záchody na celách, ale máme všude záchody, takže oni si tam můžou jako dojít. Možná ono se jim to bude zvedat, když jsou třeba na, to na, na, hřišti nebo na dvoře, tak tam nemají, U, už nám to tady funguje. Nevím, proč zrovna Feťák mi pracuje na zahradě, ale dobrý. Mimochodem, můžete, vařit vlastní alkohol a dělat drogy tady ve vězení, taky prejde. To je neskutečný, to jsem neviděl. Počkejte, mimochodem, ještě teda uděláme tohle, boom, zbořte tohle, tak tohle postavte. A jo, to jsem nechtěl, ale to je jedno. Takže vidíme tady ty potřeby, vidíme, že potřeba pohodlí, sedm vězňů tuto potřebu má naplněnou, šest vězňů nemá, je to střední potřeba pro ně, pak jsou tady jo, tady luxusní zboží, to bylo oranžový někde tady dokonce. Takže 12 vězňů to má naplněno, 4 vězni ještě úplně ne, ale máme tu obchod, takže můžou hoši tady prodávat, nakupovat a tak dále. Tam bude kontrabandu jako si víňa. Uh, gramotnost, tedy výuka, takže to je docela jako žádaná věc. A my máme, my máme jako velkou třídu, máme tady učit tu základní to vzdělání, 6 lidí tady je. To je v programech tady, Jo, i, i tady vidíme, že to je ten, ten učitel, a tady máme těch šest aktivně se vzdělávajících vězňů. Tady máme dva vězně, Trot a ještě někdo? A McCauley se tady vzdělávají na ty farmáře. Doufám, že to dodělají. Byl by bylo fajn, těle 6 se učí ten základní program, což já potřebuju do tohohle, abych splnil tenhle grant a dostal těch 40 tisíc. Tak potřebuju i tak 20 školních lavic, což my jsme to zkoušeli na streamu, ono si to sem vleze. Jedna, dva, tři, čtyři a pět, protože teď těch tady mám 3x5 je 15. Takže jedna sem, jedna sem, to jsou dvě, a tři, a čtyři, a pět. Jo, jakmile, jakmile budu mít uh, naučený, já jsem myslel, že stačí postavit a pak jakože to odfajkuje a pak to zbourám. Ono to asi na chvilku fungovalo, jenže pak mi to zase aktualizovalo ten grant, jakože nope, musíš to tam mít, musíš to tam mít. K čemu mi je 25 nebo 20 školních lavic, když mám 16 vězňů, nevím, ale musím to tam mít. Každopádně musím 10 věznů nechat projít tímhle základním vzdělávacím programem a musím nechat jednoho vězně projít všeobecným vzdělávacím programem, který je až potom pozdější tady všeobecný vzdělávací program. Jeden je, zá, má zájem a je kvalifikovaný, což je jeden jediný ten, který prošel tím kurzem. Já otevřít další nemůžu, protože na to nemám kdy. Tady aktuálně vidíme jako náš program, to znamená spíme tady odsaď od, 1, od 23 do 6 do rána, pak mají Hodinku volno na celé, pak mají sprchu, pak mají volný čas dvě hodinky, pak kdo se učí nebo má práci, nebo. tak takhle, kdo se učí nebo má práci, tak jde pracovat nebo se jde učit, což, což je ten první kurz na toho farmáře, pak má, a ten, kdo to nemá, tak má volný čas. Že? No a pak je jídlo, pak je dvůr, a pak zase, kdo se učí nebo má práci, jde se učit, jde se pracovat, a kdo ne, tak jde, má volný čas. A pak je zase jídlo na dvě hodinky, což je teďka aktuálně, takže tady hoši papaj. A pak mají volný čas, a pak mají spánek. Takže já tady nemám úplně. Ještě jako jsem bych mohl nadspat dvou hodinovku nějakou výukovou, ale to se mi teďka asi upřímně moc nechce. To jsem zase zbytečně takhle hrotit. Takže takhle. Tak pojďme si postavit to políčko. To políčko musí být místnost Farming 8x8, což mi tady máme místa asi dost. Dáme to takhle. Vyžaduje to kůlnu, což postavíme tady. Já bych kůlnu dal třeba takhle hnedka na začátek asi, proč ne. A pak e, si tady můžeme vybrat, co tam budeme pěstovat. Jo? Máme tady, ježišmarja, ty neznám ty anglický názvy, co je barley, to je žito, ne? Žito, pšenice, e, tady máme, co tady je ještě, kukuřice, e, Drip pipe, co je drip pipe, oh. Automatizuj celé zavlažování polí na, pro, pro dvě vedlejší políčka tímhle daperem, driperem, kapáčem, kapákem. <laughs> Tyto předměty mohou být pouze umístěny v rovné linii, eh, horizontální nebo vertikální linii. Jo, z, jo, přičemž ho, horizontální a vertikální nemůžeme spolu spojit, takže musí být buď to uh, uh, horizontálně, anebo vertikálně, ale nemůžeme jako do kříže třeba, jestli to chápu dobře. Teda. Tak, tady musíme dát další tu. Další rozvod tady dáme. Počkej, tady už to mám asi co. Tak to dáme takhle. Tak, no cházíme spoustu kontrabandu tady, to je hrozný. Já nevím, jak to úplně... Zase, Azolín, Anzolín, ten furt má nějaké vybavení tady. <těk> furt něco má, furt něco má, to je hrozný. A to jsem už prohledal, tady má taky. Já nevím, jak tomu zabránit. Jestli někdo má nějaký nápad, jak tomuhle zabránit. Máme na všech takových těch, tohle puse, to je doktor. Okay. Máme na všech důležitých, no asi důležitých, jako místech o, rámy, že Máme u jídelny máme u farmaření tady, máme na dvorku, máme, tady nemáme u prádelny, no. Tady máme u návštěvný místnosti, ale evidentně oni to obcházejí, takže počkejte. Hehehehe. To tam dáme znovu, detektor. Tak, musíme postavit znovu. Dobrá, takže to policajti mi moc nestíhají, teda upřímně, nebo furt jsou Nedostupní, no, bohužel. Takže takhle. Uh, no. Teď máme nějaký sklad potravin. Hele, už jsme to nějak... Uh, 65, nápravné programy z té Nůž tam našli. Jesus. Nevím třeba, jak, má, jak moc má být řekněme, velká ta klubovna. Jestli tohle stačí. Mají tam dost věcí. Mají tam různé automaty. Mají tam pohovky, mají tam televizi, šachy, fotbálek, to jídlo, který asi musím, já musíme vychytat někdy ten to ráno, nebo kdy, kdy se jí, protože nebo ráno oni jedí, odpoledne, oběd nebo večeři, protože mně přijde, že to ne, prostě nepoužívají tohle. Že to nefunguje. Tak, co máme tady? Tady jsem to nikdy úplně neproskoumal. štějnice, Vybavení místnosti rohy, ostrahy, které musí někdy obslovat nějaký strážný, umožňuje monitorovat všechny telefonní hovory, čímž získat se na informace o plánování nezákonných aktivitách. To není špatný, bychom mohli nainstalovat logistické přemostění, to už je nějaký časový spínač, logické obvody. Holy shit, to už je nějaký složitý tohle. Vím, že dveře se dají, dveře se dají nastavit tak, že, že se budou časově spí, na to znamená otevírat v určitý čas. My rozhodně to potřebujeme, tak je ještě centrum pro... Tady je to hotový. Centrum pro propouštění vězní. Jo, to je, to, jak, je, je, jak je to rozdělené, nějaký část jako travnatý a část ne, tak to, to je taky divný. E, my rozhodně potřebujeme centrum pro propouštění lidí, to je jedna věc. Ale druhá věc, pojďme na tady dvě věci zasadit, protože já mám jednu věc tady, dvě věci tady a potřebuji ještě další dvě věci. Takže co to bude? Co to bude? Hele, já bych to viděl na pšenici a kukuřici. Co? Jo, máme pšenici a kukuřici, tady to být nemůže. Oh, tady to být nemůže, ale tady to být může. A tady může být něco jiného? Oh no, tady to být nemůže. What? OK, můžu to nějak zpracovat, nebo? Ne. Oh, já to můžu. A, ah. Počkej, počkej, jak tohle funguje teda. Mm. Můžu... Podlahy. Hlína. To změníme normálně a hlínu. Co? Schválně, jo? To bude masakr. Protože to tam nemůžeme pistovat. Hm, zvláštní. Pustej někdo boha jeho. Proč ten lens ten tady je? Oni chodí na toho automatu, oni by chodili ty vězní do toho automatu sem. Ha. Já bych tady potřeboval dát jiný dveře. A to dveře ne pro... Jo, protože on tam jde a on jde... Já bych potřeboval, aby ty vězni chodili studi přes tyhle dveře. Nebo takhle. Ideálně, aby chodili přes tyhle dveře na návštěvy, že jo. To by bylo jako ideální. Ale rozhodně nechci, aby mi chodili přes tyhle dveře. Tady, nemají, tady jako pro mě, pro mě tady nemají ty vězni co dělat. Tady ještě jako budíš, ale celkově bych jako nechtěl, aby tady byli vůbec vězni. Pokud je zrovna jako nepříjmu. Tak, to už je hotovo. To je hotovo, to je krásný. Pojďme to zasadit. Kde to máme? Kukuřice. Tak. Tisíc peněz a pšenici. 200 peněz. Jesus. Tak, dobrá. Tak, 1000 peněz dohromady, tady 200 za kus. Tam to bylo 150 za kus, ne? E, možná by to chtěl ten sprinkler, ne? Ještě Můžeme to udělat nějak. Crop sprinkler. Můžem, vyjde nám to nějak. Hele, ono nám to možná vyjde. Skoro. Ne, ono to smaže celý to. Ech. Já můžu udělat tohle, můžu udělat tohle teda. To nepotřebuji. Takhle ne, dvě políčka boční to říkalo. Zkusíme, uvidíme, hele. Člověk se učí. Tak, utratil jsem dvakrát za to. Nepříliš hospodárné. Možná by to chtěl dalšího policajta, asi jsme tisíc plusů. Hele, jak je to s těma penězma? 165. Tady čekají na jídlo, nebo už dojedli? Jo, ty žádný jídlo jako nedávají totiž. A to oni tam jako žádný jídlo nedávají, právě. Krevím, no. Hele, no a rozhodně tady budeme potřebovat. Ježíš bude potřebovat rozvody, že jo, sem zavést. Počkej, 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 počkej. Tak, to by teoreticky mohlo stačit, ne? Uvidíme. A, no, jestli to nebude chtít rozvody po celý díl, to, by bylo divný. Ah, prum, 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 prum. Ah. Vypadá, že já jsem jako neutratil nic za jídlo. Hele, tady se vaří, tak já budu sledovat, jestli mi to tam odnesou. Jestli mi to odnesou sem, protože to vypadá jako, že to sem neodnášej. To odnesou jenom sem a čau. Tady odpadky. Umývají nádobí šlichtu odnesli uh, ten sklad na ty potraviny by byl úplně ideální, možná jako někde tady. Spíš. Třeba tady. U, uh, tady. Tady by mohla být chodba, koridor nějaký, a tady by mohl být sklad na ty potraviny, aby to brali hnedka tohle. Jo, to by bylo dobrý, to možná přestavíme pak. Hoši mi tady schlízejí, co, co tu máme, broskve a pracujou. Dobrá, máme stále jenom tři lidi, kteří tady můžou pracovat, co? Čtyři už tu máme, výborně, tak jednoho dáme sem. A vzhledem k tomu, že to je moc, tak sem dáme dva a tady jednoho a tady jednoho, tak. A jo, a evidentně to skutečně chce, aby to bylo tady, všude. To je trošku blbý tak to možná nefunguje úplně tak, jak jsem si myslel, že to funguje, no ale uvidíme. Já myslím, že se to napojí na ten sprinkler, ale ono se to asi nenapoje na ten sprinkler. Uh, je ono to kape jenom takhle ty dvě bokem. Aha, je takhle. Tak na to prdím, upřímně. Jo, to kape jenom takhle opravdu. Já myslel dvě boční políčka jako tyhle dvě, tyhle dvě, ale ono to bere jako tohle je jedno a tohle je druhý. To je všechno. Oh, no, to nechci. Zbourat. Eh, zrušit, zrušit, zrušit. A zbourat, zbourat. A zbourat, zbourat. Dobrá. Tak, cool. Eh, to pak ještě doladíme a tam možná dám ještě to jedno sprinklera s tím, že to prodloužím, to políčko, aby to bylo aspoň ideálně nějak vošefovaný A ta vodárna má nějaký, ta vodárna vůbec jako nějaký... Eh, jako limit, nebo jo, jako třeba v City Skylands, kdy máte uh, maximální množství u -City, jsem dlouho nehrál. Kdy máte jako množství vody, kterým můžete čerpat pro město a množství odpadní vody, kterým můžete zase vylejívat a tak dále. To možná... Nevím. Tak, ha, grant jsme splnili, dostali 5000, ten grant je velmi jako nevýhodný, nevýhodný, protože musíte postavit všechno tohle e, A ještě samozřejmě kvůli tomu tu učebnu a máte za to 7,5 tisíce. Já jsem dostal 5 a předtím předem 2,5, takže jako velmi špatný grant, nebo špatný, no prostě nic moc, ale e, vzali jsme si to. Můžeme vzít další grant, máme Green Machine, zase 7,5 tisíce, to nám, této samý v podstatě, jako ten základní grant na, ale na e, zelenou energii, Zelená energií, nevím, jestli se do toho teďka chci úplně pouštět. Jako asi se ještě do toho pustíme jednou na streamu, nejspíš v sobotu. Bude stream, tak do toho ještě, ještě mrkneme. Uvidíme, jak dlouho to tady budu ještě řídit tohle vězení. Ale máme jako friendly, používají pouze zelené zdroje elektřiny k napájení vězení místo těch stanic. Na pět dní. OK, myslím, že je z těch stanic klasických. Kameru to není. Jo, protože oni zase. To je trošku takový stupidní tohle. Z toho. To, mě, to mě trošku jako vytáčí, že. Uh, Kůrně, oni jsou. Můžeme se zastavit na chvilku a uh, vychutnat si trošku jako z tohohle systému. Vy máte místnost. V místnosti máme přizazenýho člověka, který tam má být. To se možná nevztahuje k těmhle přístrojům, ale tyhle přístroje má někdo ovládat. Má tam být někdo. Možná, když ho tam posuneme ručně. To jsou přístroje, které ovládají tenhle dveře, tenhle kamery. Takže aktuálně nám nefungují jak kamery, tak dveře. Zde máme dveře na dálkový ovládání, který ovládá tenhle panel. Ale vzhledem tomu, že všichni, věz, všichni strážní se rozhodli, že musí snutně běžet tady spacifikovat dejví se to s odpadkama. Ono je tady spousta, tady trošku jako dělá brajgl. Ale jeden by snad mohl zůstat v té místnosti. Ten jeden, který je tam zadaný minimálně, aby tam zůstal, to je tenhle, a mohli se ovládat ty dveře, a mohli jsme ty dveře jako. Já, já vím, že já můžu kliknout na tohle a odemknout to, že jo, a, a oni se otevřou a můžou jít. Ale to je přece nesmysl, abych to manuálně všechno ovládal, ne? Nechci, aby tenhle blboun šel dovnitř a ovládal to. Tak. Jo, to je... Oni si rozevědou všichni tři pryč a najednou to nemůžou ovládat. A... <sící> možná je nějaký lepší systém, jak to udělat, nebo možná je někde nějaký nastavení, jak to, tomu zabránit, ale nepřišel jsem, nebo ne, nebylo mi tak nějak intuitivně nabídnuto. Intuitivně jsem na něj nepřišel, takže možná to bude někde zapadlý, schovaný, nevím. Přemýšlím, jestli si najmout ještě jednou farmáře, proč ne? Oni jsou docela drají ty svíňuchy. Uvidíme. Tady jako docela zblácení. Našli jsme spoustu vybavení. Spoustu věcí. Bordel, jak jsme na tom. Hele, vy se okrádáte o vo spánek, ne? Uh, už máte spát dávno. Oni se okrádají o spánek, ale mě to je jedno. Hele, Gibson. Gibson. Gibson ví jak na to. Trot ví jak na to. To jsou vězni, prosím, pěkně, jako kteří ví, která bije. Jo, Trot je tady za vítěznictví, Gibson je tady za napadení policisty, tady máme Donnellyho, s tím taky nejsou problémy, napadení policisty, Harford občas, jo, ten poškodil cizí majetek, Velč, to je svý ucha smradlavá, taky dost často, násilná krádež auta, ha, Hale je v pohodě, zatím si myslím, že bez, bez problémů ohrožování účastníků silničního provozu s následkem smrti. Jajks. Uh, krádež auta, žárství, poškození majetku, žárství. A uh, tady máme násilné vloupání. No. Naším dalším projektem bude v podstatě rozchodit tady tohle z uh, rozchodit pěstování nějak jako víc. Teď už jsme udělali to políčko, tak uvidíme, jak na tom budou hoši ráno tohle to musíme prodat, protože jinak to tady jako nikdy nevodnesou tohle to. Uh, to nejde ani, to tady prodat. Prodat. Tak, já tady mám prázdný, ale to nebudu sázet, teďka necháme to být takhle, co je zasazený. A nebo to můžeme zasadit, když je to teďka nově, všechno, co tam bylo, uh, pšenice, že jo. Je, co mě trošku jako sklamalo uh, zklamalo uh, z toho je, že všechny ty suroviny, když je takhle zasadíte, ze začátku vypadají absolutně stejně. Ať už máme kukuřici, ať už máme tady pšenici, nebo je to v případě, teď už vypadají jinak, protože už jsou trošku vyrostlí, ale brkefy, brambory, když je poprvé zasadí, tak vypadají takhle. Obiloviny vypadají teda tak, no, obiloviny, no to si na poličkách vypadají takhle. Jo. je to stejný. Proč tomu nedali jiný trošku jako design? Za, za, když už se za to chtějí peníze za to DLC, tak mohli aspoň udělat dva další obrázky. Jako. Pff. Proto, to by bylo fajn. Ježíš, Mare, 41 minut. Hele, všechno to je. Všechno to je z Prison Architektu. Jak jsem zvyklý streamovat, tak najednou 40 minut není žádný problém, že jo? Jo, pokračování prezident architektu na streamu. Nejspíš uděláme propouštěcí místnost, abychom když tak nějaký vězně propustili. Já se toho trošku obávám z jednoho prostého důvodu, že třeba propustím vězně, kteří jsou vyučený a najednou budu mít výpadek pracovní síly a budu muset zvětšit vězení, mít víc vězňů, abychom to mohli kompenzovat, když mi někdo vypadne, že a tak dále, tak dále. Já jsem chtěl jen takový menší vězení, útulný, hezký, 16 vězňů v pohodě. No, jeden nám chybí, ale oni by ho měli přivíst jo, jeden přijede za 5,5 hodiny. Zkusíme udělat tu elektřinu zelenou, ještě se podívat na to, jak tohle funguje a já myslím, že něco prodáváme, na nějaké jídlo nebo něco jsme měli navíc, nebo 165, stále furt stejný jídlo ve 86. Nevím tady jako úplně, jak to funguje. Hele, jestli víte, jak funguje to prodávání třeba toho jídla, jestli se to dá nějak manuálně prodávat, jako, nebo tady to není ani možnost vyhodit, prodat, ale a jestli víte, jak na to, tak napište do komentářů. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like a přijďte, když tak, jestli chcete vidět pokračování na stream v sobotu od 18, budeme pokračovat v Prison architektu a potom bude následovat zase někdy další video. A to je pro dnešek všechno. A vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. My se uvidíme zase jako vždy, někdy příště. Tak čau.